Já jenom se posadím, budu to pozorovat a něco vypozorujeme. Lidi, dívejte se se mnou, potom se poradíme. Jo. Tak já bych potřeboval stricu židlu. No tak se o ně řekni. Říkám si židlu. No. Jsem z Berounky. Jaze, Vergo, tak ty čekaj na babu a eroticky se si hraj s balonkama tam. Ne, stricu, to je ta jak obrana. Jo, promiň. Kde je? Už jde. No. No tak teď tě musím ale sakra jako profesionál přece jenom prosím tě. Co? Nemůžeš přece vyjít jako z toho auta a ty jsi rozbil celý auto, dveře. Jasně. Nezapomínaj na dveře, já teď mluvím trošku jako my, no. No a zase zapomněl na dveře. A zase zapomněl. No, víš? Kde je? Už jde. Já to nechápu. Ahoj. Sedni. Mám nové. Aha. Radio. Cak. Pa, dechna. Přeladíme. Quattro. Přeladíme. Najížděl do modré palice, cez palicu. Gól, gól. Přeladíme. Medvídek z Golgoty. Golgoty, medvídek, Golgoty, medvídek. Medvídek z Golgoty. Medvídek. What?
ty, co ty? Začínám pomoct, začínám pomoct. Postuj! Spust to okýnko. Tu sukničku dolů. Nezlobte se na něj, slečno. Je to můj synové. Pojďte, slečno, pojďte. On to tak nemyslel. Jestli pak jste, slečno, vdána. Jak vypadá vaše maminka? Stricu, hlavně ne bez lásky. Neuč orla létat!